Jeden gol Tomáše Chorého, to je asi slabá útěcha po dnešní porážce. Tomáši, dostaneme se k tomu, vy jste střídal ze zdravotních důvodů? Ano, ze zdravotních důvodů jsem střídal. Není to trochu dar za to, nebo dáně za to, že jste vlastně do dneška nechyběl ani minutu? Nenasčítalo se to dneska? Myslím si, že ne. Já jsem byl v jednom souboji v prvním poločase a ucítil jsem ani ne zatažení, jenom prostě v zaďáku jsem pocítil takovou křeč a nepustilo mě to a brzdilo mě to v druhém poločase, tak jsem to chtěl prostě přenechat někomu jinému, abych tam zbytečně nezabíral místo a ten klukům bych vlastně nepomohl, takže mě to mrzelo, šel jsem jdu vlastně sklopenou hlavou, strašně mi to mrzelo, že jsem jim nemohl pomoct. Při tom gólu jste krásně využili špatného postavení defenzivy Slávy, ale pak jste ze hry úplně vypadli. Proč? Nevím, jestli jsme vypadli, já nevím, jestli Slávě měla něco v prvním poločase, že bychom vypadli. My jsme sem přišli hrát ze zabezpečené defenzivy, protože víme, že Slávě je hrozně silná. V prvním poločase nám to povedlo, možná tam měli ke konci jednu hlavičku, ale jinak si v prvním poločase nic nevytvořili, takže to jsme přesně chtěli, ale bože, do druhého poločasu jsme nastoupili dobře, ale nechali jsme si nesmyslně dát gol zase ze standardní situace a vlastně i z druhé, když to řeknu ze standardky, protože vlastně to bylo z autu gol, co já jsem to neviděl tady, takže tady to byl gol z autu, takže to jsou prostě dvě chyby, za které jsme byli potrestáni, protože si myslím, že Slavia by měla velký problém se ještě k nám dostat.